Dobrý večer, vážení milí přátelé. Pokud jste si všimli titulku dnešního pořadu, anebo pokud dokonce počítáte s námi od zrodu seriálu Zpívá celá rodina, pak už víte, že vás dneska zvu ke sledování 10. jubilejního večera. Váš potlesk, tedy potlesk obecenstva tady v sále tělovýchovné jednoty Tatran v Kostelci nad Černými lesy, patřil nepochybně a bude patřit znovu orchestru Václava Hybše. A zase opakem informace pro orchestr Václava Hybše. Potlesk vyloudili dneska naši milí hosté, kterými jsou jednak pracovníci národního podniku Energovod Praha. Dovolte mi, abych řekl pár slov o tomto podniku. Je to výstavový podnik energetiky, jehož hlavní náplní je stavba vedení a rozvodu velmi vysokého napětí a montáž celé elektrické části na parních a vodních elektrárnách a teplárnách. Národní podnik Energovod se podílel na zařízení, na výstavbě většiny našich elektráren, ať už parních nebo vodních, a také těch velkých tepláren. Víte, my laici si sotva dovedeme představit, co je to všechno za práci, co to obnáší, položit asi na jedné tedy elektrárně asi 900 kilometrů vedení kabelů, 67 kilometrů uzemňovací sítě, to je fantastické, zapojit a vyzkoušet taky 4800 motorů. Energovod Praha je nositelem státního vyznamenání za zásluhy o výstavbu. Trvá už 27 let, je to tedy mladík. Podílel se na výstavbě 20 vodních elektráren a 48 parních elektráren a tepláren, abyste to věděli přesně. My přejeme pracujícím Energovodu, aby jim ta práce šla takhle dál, a já je srdečně vítám u nás v Kostelci. Druhou část našeho dnešního publika v 10. večeru tvoří horníci, ale nejen horníci, pracovníci dolu Nosek z Tuchlovic na Kladenském revíru. Důl Nosek je, myslím, všeobecně dobře znám. Je to důl s velice slavnou historií. V roce 1976, tedy letos, oslavil dvě významná jubilea, jednak 35 let založení a jednak 30 let slavnostního přejmenování, od slavnostního přejmenování na jméno Nosek po horníku ministrovi Václavu Noskovi. Na dole Nosek se těží 900 tisíc tun uhlí ročně. Vynikajících výsledků dociluje důl Nosek díky souhře dělnických a technických kádrů, zavedení vyspělých stranických, odborových a mládežnických funkcionářů. Já bych chtěl říci, že o dolu Nosek se například také ví, myslím, že to víme všichni, že na tomto dole právě v roce 1958 vlastně vzplála ta jiskra toho nového hnutí Brigád socialistické práce. Důl Nosek je nositel řádu práce, jeho pracovníky u nás rovněž srdečně vítáme. Než zahájíme vlastní soutěž, dovolte mě, vážení přátelé, abych představil dnešní odbornou porotu, těch pět statečných, kteří budou posuzovat před zraky veřejnosti naše amatérské soutěžící. Začnu samozřejmě tady z kraje. Hudební skladatel Karel Svoboda. Vedle Karla Svobody nesedí Lady Carnival, jak by jemu slušelo jako autorovi této písně, ale solistka opery Národního divadla v Praze, zpěvačka Marta Boháčová. Dobrý večer. Předsedou poroty je zasloužilý umělec, člen městských divadel pražských, Josef Beck. Dalším členem, vlastně členkou naší poroty, je dramaturg Československé televize v Bratislavě Ljuba Pavlovičová. A posledním členem na kraji je hudební skladatel Alexej Fried. No
No a teď myslím, že jsme všem potřebným věcem učinili zadost. Chlapci, připravte se, budete co nevědět hrát. Zavolám totiž na scénu první soutěžní družstvo dnešního večera, kterým je družstvo rodiny Landových a Turkových z Prahy. Toto družstvo přivádí jeho patronka, jako vždycky. Tou patronkou je zpěvačka Jana Matysová. Dobrý večer, začnu tady od kraje. Pavel Turek. Jeho bratr Václav Turek. Jejich babička Romana Landová. A jejich maminka Romana Turková. Začínat bude zřejmě Pavel, viď? Takže ostatní si sednou ke stolečku číslo 1, mohou se osvěžit, mohou se ještě uklidnit. A my si tady necháme prvního soutěžícího družstva a současně celého 10. večera, já tě vítám. Zdravím, musíš na mikrofon pěkně, na hlas. Jak se jmenuješ, už jsem říkal, Pavel Turek. Kolik je ti let, Pavle? 10 let. 10 let, to znamená, že chodíš do které třídy? Do 5. třídy. Do 5. třídy. Baví tě to ve škole? Moc ne. To si neměl říkat. No tak něco tě třeba baví, ne? Co tě baví tak z předmětu? Počty. Počty, no tak vidíš, přece něco. A čím chceš být, matematikem nebo čím? Kuchařem. Kuchařem? No tak kuchař taky musí počítat, samozřejmě. A umíš trošku vařit už? Ano. V 10 letech? Co umíš například udělat? Karbanátky? Poslouchej, a jak je děláš? Z mletého masa? Ano. No, to u nás taky. Co nám zaspíváš, Pavle? Nade mlejnem je háječek. Nade mlejnem je háječek, zpívá Pavel Turek. Zpíval Pavel Turek a porota už mu přidělila body. Je to 4 a 4 je 8 a 5 je 13 a 4 je 17 a 4 je 21. U mikrofonu vítám Václava Turka. Dobrý večer. Dobrý večer. Václav Turek má 20 let, to je nádherný věk, a je vyučený knihtiskař. Já jsem slyšel, že netisknete jenom knihy, ale občas taky snoubenku. Máte před svatbou prý. Ano. Je to pravda, máte ano. Před svatbou. Jak se jmenuje vaše dívka? Kateřina. Kateřina, to je krásné jméno. A co dělá? Prodává to, co já vyrobím, čili knihy. Knihy? Ano. Ona ovšem neprodává jenom ty, které vy vytisknete. Ne.
Prodává knihy, ale ta návaznost je opravdu velice, velice hezká. Ještě když v rodině bude někdo psát, tak budete vlastně samozásobitele. Václav Turek se tedy bude ženit a mě by hrozně zajímalo, možná, že vás taky, vážení přátelé, jak to dneska u 20letého muže probíhá, víte, myslím si takové to, co předchází svatbě. Žádal jste o ruku? Ano, byl jsem žádat o ruku. Byl? Ano. Vidíte, já jsem se bál, že už to vymřelo, že už se nežádá o ruku, že se to prostě napíše rodičům, víte? Jako včera jsme se vzali, ahoj, a tak ono se žádá o ruku. Tak byste šel žádat o ruku, jak, prosím vás, jak to vypadalo, kdybyste byl tak hodný, jestli vás nezdržuju nějak. No tak ne. No tak nejprve jsem musel vejít do dveří, že? No ne, tak takhle podrobně ne, víte to. Já, kdyby jsme šli jaksi na tu podstatu, víte, na ano. Ten hlavní děj. Tak jakože už jste tam, jo? Že už jste tam. S těma dveřma prošel. Kytku jste měl? Ano, měl jsem kytiny. Ano. A nejprve všem jsem musel shlédnout televizní program, protože rodina se chtěla dívat na televizi. Tak jsem musel s nimi sledovat. Ano. Nejprve potom... Co se vysílalo? Tak to už si nepamatuju, protože jsem se natolik soustředil na to, co se bude dít potom. Samozřejmě, že... jste rozčilen, pochopitelně, tak nemůžete vědět, co se vysílalo. No a pak skončila televize? Ano, skončila. Já jsem si šel vedle do pokoje uvázat kravatu. No a pak jsem tedy přišel a žádal jsem o ruku. Ano. No, rodiče povstali, no a teď, když jsem se vyjádřil... Vy jste seděl při tom? Ne. Ne. Ne, já jsem tedy přišel... Ano, vy jste stál a oni povstali, takže jste všichni stáli, vy jste to řekl, co jste chtěl, že? Ano. A kdo promluvil první, tatínek nebo maminka? Spíš tatínek. Tatínek, a co řekl? To je dost, že se vyjádřil. Velice hezké. To já znal taky tatínky, že řekli, a jestli pak dokážete uživit rodinu. Tak jeden takový petent na to povídá, pro Krista Pána, kolik vás je? No tak já vám přeju samozřejmě i vaší dívce Kateřině, aby vám to všechno vyšlo, abyste byli spolu šťastní, a teď jde o to, co nám zaspíváte. Je to písnička Modrý sarafán. Modrý sarafán, ruská lidová píseň, zřejmě s textem Zdeňka Borovce. Ano. Zpívá Václav Turek. Zácnější než mirha a měď je tvůj poklad, dívko bílá. Proto snad jej stále chráníš pod hedvábím dál. Vzácnou vůni má tvoje pleť, snad si vábnější než víla. Chvála tvému klínu, aniž někdo jej kdy znal. Anděl jenž kráčí, překrásná až pláčí, vzácnější chrám. Sám otáv krásy, sladké revič bál. Anděl, který obléká si modrý sarafán. Anděl, který krásy, sladké revič bál. Anděl, který obléká si modrý sarafán.
A Václav Turek dostává od poroty 4 pětky, to znamená 20 a jednu čtyřku, 24, blahopřeju. Vítám u mikrofonu Romanu Landovou. Dobrý večer. Paní Romana Landová je v důchodu. Ano. Vdova po strojvedoucím, nebo strojvůdci, jak je to správně? Strojvedoucí. Strojvedoucí po strojvedoucím. A že se říká, každý svého štěstí strojvůdcem, víte, to mě zmátlo. Vyučená modistka, ano. Že? 4 děti. Ano. Vychovala. 3 dcery a jednoho syna. Zpívat jste se taky neučila nikdy? Ne, neučila. Zpívávala jsem si ráda při práci. Při práci a zpíváte ano. Si jistě pořád, a nebo když jsem kolébala děti. Ano. Já si taky rád zpívám při práci, pokud to nikdo neslyší. Jenom při vaření mě rodina zakázala si zpívat, protože oni se vždycky leknou, nevědí, jestli jsem se neopařil, víte? Romana Landová si vybrala náročnou skladbu, píseň Bedřicha Smetany Má hvězda. Prosím. Romana Landová si vysloužila skandovaný potlesk od našeho publika a od poroty 4 čtyřky, to je, kolik je 4x4, to je 16, ano, 16 a 3, 19 bodů, 19 bodů. Dobrý večer. Dobrý večer. A tady máme další Romanu, vy se jmenujete stejně s maminkou? Ano, já se jmenuji také Romana. A to je tradice nějaká, rodina? Jsme 3 generace Roman, moje dcera je také Romana.
tedy jedna z vašich dcer, nebo lépe řečeno jedno z vašich dětí. Ano, jedna z našich dětí. Já bych chtěl říci, že Romana Turková, další amatérská zpěvačka v naší soutěži, je zaměstnána v domácnosti. Říkám záměrně zaměstnána v domácnosti, protože má skutečně co dělat a v minulosti měla ještě víc, protože má 6 dětí. A to je na odznak, vy ho taky máte, že? To je tedy přímo legitimaci takovou. Čestně se to jmenuje? Čestný oznak mateřství 3. stupně. 3. stupně. To by mě zajímalo, kolik dětí musí být na ten první stupeň. To bohužel nevím. Nevíte. No 6 na 3, tak to bude nejmín 12, ne? Nejmín 12. Je tady tamhle Žižka, bubeník. Prosím? Ne, já jenom, že jsi ještě mlád, takže aby si to dobře poslouchal, víš? Jak dopomoct manželce k tomu odznaku 1. stupně. Romana Turková má tedy 6 dětí a mě by hrozně zajímalo, jestli maminka od 6 dětí dokáže vyjmenovat rychle jména všech 6. Zkusím to. Vašek, Romanka, Helenka, Štěpánka, Pavel, Tereska. No výborně. Já myslím, ale poslyšte, z daty narození by to bylo asi horší, víte? To bych chvilku musela přemýšlet. To mají někdy problémy maminky, které mají děti jenom 2 nebo 3, natož potom 6. Romana Turková nám zaspívá písničku Rudolfa Lea Vašaty, která je vlastně takovou oslavou české písničky. Já jsem slyšel, že jste tu písničku poznala, když vám bylo asi 10 let od své učitelky. Nezapomněla jste na ní a tak, když jste se přihlásila do této soutěže, tak jste scháněla materiál, protože tuhle píseň jste chtěla zpívat. Je to tak? Ano, je to tak. Tedy název je Ta česká píseň. Zpívá Romana Turková. Když svědu já jsem kráčel vstříc, děvočky vrátit územ líba dvář, a ruka hladila mi líc. Svět může tobě všecky krásy dát, však i žal nejtě. Učila jsem tě znát, tvé srdce potěší. Ta česká píseň, země rodný hlas, byla Romana Turková, která
od poroty dostává samé pětky. To je. S naším upřímným blahopřáním 25 bod. A u mikrofonu je Jana Matysová, patronka prvního soutěžního družstva. Jano, jste spokojená s výkonem svých svěřenců? Velice. No a samozřejmě jako každá patronka nám dáte něco k lepšímu. Bude to takové malé díku vzdání té vaší rodině za potěšení, které nám všem způsobila. Co to bude? Zaspívám vám písničku o kouzelném proutku. Písničku o kouzelném proutku zpívá Jana Matysová, prosím. Prvně zbloudila, v říši lásky toužila, jsem svý kroky vést, kde cesta končívá. Oči promoklí, já už stála nad roklí, když tu zazněl hlas, hej holka bláznivá, chvilenku stůj, posel zbájí dětský chrán. Starý dobrý pán řekl, jen já vím, co zastaví tvůj pád. Naději vzbouzel, jdu pár mých kouzel, do vínku chci ti je dnes dát. Proutku mám tím, píple ptáče, slunce se si poroví. Proutku mám tím, vzdáš se pláče, to moje kouzlo působí. Kouzlo nezvyklý, když si do not oblíkli a v tom hávu dál se světem prochází. Stačí obsat kruh a jak nejpestřejší vzduch tóny překlenou ti propas nesnází a můžeš jít. Prostě stačí proutek mít, umět trochu snít a pak těžký chvíle vůbec nejsou zlý. Když někdy v tísni tvář chmurou zpřísní, proutek zas úsměv přikouzlí. Proutku mám tím, to moje kouzlo působí. Proutku mám tím, svár a háky, střídárek muž už to ví. Proutku mám tím, smích je zpátky, to moje kouzlo působí. Děkuji za písničku Janě Matysové a děkuji i asistence, že mi přinesla součet bodů, který dosáhlo první soutěžní družstvo dnešního večera. A je to velice krásný výsledek, 89 bodů. Dovolte, abych zavolal na scénu druhé soutěžní družstvo, tentokrát to budou Moraváci. Je to družstvo rodiny Svobodových z Kobylí, které přivede jeho patronka, členka pražského semaforu, Jitka Molavcová.
Dobrý večer, srdečně vás vítám. Tak tohle, vážení a milí přátelé, babička Marie Svobodová. Její syn Stanislav Svoboda. Jeho dcera Dana Svobodová. A druhá dcera Stanislava Svobodová. Začíná zřejmě babička, ostatní si mohou ještě uklidňovat nervy, napít se osvěžující limonády. Jitka Molavcová, což je povinností patrona, aby odborně připravil mikrofon, už ho máte odborně připraven. Jak se cítíte u mikrofonu? No, tože zatím dobře, nevím, jak to bude dál. Je to trochu nezvyk, vidíte? Tam u vás doma v Kobylí, prosím vás, Kobylí, to je u Velkých Pavlovic, jestli se nemýlím. No. Čili to je tam ten kraj, který rodí, jak říkají všichni rodověrní Moraváci, nejlepší víno, že? No. Ochutnáváte taky, když, jaké se urodilo? Moc ne. Ne? Ne, já to nepiju. To nepijete? Ale chodíte na vinici? Dělat ano. Jo. Vy máte taky takovou tu tradiční dělbu práce, že vy chodíte ano. Kopat na vinici a stařeček tento, jak on, si... On říkává, mama kope a já piju. To už je takový smutný úděl. Mužský, víte. Marie Svobodová je v důchodu. Kolik je vám let, smím se zeptat? 68. Je tedy v důchodu, ale pracovala samozřejmě v JZD. Od mladí v zemědělství. Ano, a pracovala jste... Na státních statkách v Čejči, pocházím z Čejkovic. Ano, no tam je všude dobré víno, jenomže vás tak to nezajímá, já jsem zapomněl. Ano. Marie Svobodová si vybrala kterou písničku? Zahučali hory. A to je dost smutná píseň, proč jste si vybrala zrovna takovou smutnou? Teď? Je, protože už jsou stará. A učilka, se mají ti mladí lepší, jak my jsme se měli. A vám je to trošku líto? Je. Chtěla no, ale... bych být mladší, no. No jo, tak to vám bohužel nemůžeme zařídit, ale budeme vám držet palce, abyste toho ještě toho dobrého života, který užila. Jste za mlada neměla, užila dost a dost. Zahučaly hory zpívá Marie Svobodová. Zahučali hory, zahučali lesy, kam jste se poděli, kam jste se poděli, moje mladé časy, kam jste se poděli, kam jste se poděli. Naše porota dává Marii Svobodové 4 a 3 je 7 a 4 je 11 a 5 je 16 a 4 20 bodů. Dobrý večer. Po mamince syn Stanislav Svoboda. Já vás srdečně vítám, soudru Svobodo.
Stanislav Svoboda pracuje, tedy žije v Kobylí samozřejmě, pracuje ve státním seminářském statku, je to ve tak? Ve Velkých Pavlovicích. Ve Velkých Pavlovicích, tam má sídlo ten statek. A pracujete jako? Řidič. Jako řidič. Takže vozíte semena? Ne, semena nevozím, vozím šéfa, vedoucí státního statku hospodářství Velké Pavlovice. Prosím vás, na tom vašem státním statku, jak už název napovídá zřejmě, vaše hlavní starost je produkce semen, osiva, že? Osiva, obiloviny. Taky zeleninových semen? No, zeleninových a hlavně pěstujem teda obiloviny. Ano. A osiva. A taky víno pěstujete samozřejmě. Víno, to je jasný, to musí být. Ano. A dobré víno samozřejmě. Dobrý. Prosím vás, které víno? Okusil. Které víno ne okus? No tak okusil samozřejmě, ale víte, já nikdy nevěřím, jestli to víno, které si koupím v lahvi, víte? Možná, že jsem malověrný, že to je skutečně to víno, které tam máte vy, ale já mám vždycky takový pocit, že přeci jenom vy tam máte doma ještě lepší víno. Tak máme doma dobrý víno. To je? No, to je hotový. Ano, to je hotový. To se říká na Jižní Moravě taky tohle, to je hotový. No. Já jsem myslel, že jenom v Praze. A taky se u vás říká, to je na beton. No určitě na beton, dobrý víno. Lepší jak voda. Máte doma, pokud je o děti, máte doma trio, tady máte sebou dvě dcerušky, doma máte ještě syna, ten prý je velice talentovaný muzikant, jsem slyšel. No tak hraje na harmoniku a hraje na křídlovku a hraje v kapeli dědy Hanáka z Brumovic. Ano. Dobří kluci, 12-letí, ale hrají teda jak Starohorka z Velkých Pavlovic. Ano, jak neznáme Starohorku, tedy já ji neznám. Ale hrají už jako Moravanka, tu znám. No tak písničky od Moravanky hrají, ale ještě mají čas, aby tak zahrali. Ano, je to budoucí Moravanka. Budoucí prostě. Moravanka. Budoucí Moravanka. Co nám zaspíváte vy? Ty falešná frajárko. Zpívá Stanislav Svoboda. Zpíval Stanislav Svoboda z Kobylí na Moravě a dostává 4x5 je 20 a 4 24 body. Dobrý večer. Vítám Danu Svobodovou. Dana Svobodová je 16letá a učí se. Učím se ve Znojmě, je to dvouletý učební obor spojová manipulantka. A chtěla bych teda dodat, že je to měsíc ve škole a měsíc na praxi ve Velkých Pavlovicích. Ano.
A budete tedy, až se vyučíte, tak budete spojová manipulantka? No to ještě nevím, nevíte? Protože musím projít všetkým, jak poštovní doručovatelka, taky? Telegraf, telefon. Vymáhat inkaso taky musíte, jo? No a ráda byste dělala co potom? Telefonistku, tedy na ústředně, ano, nebo telegramy přijímat? Ne. Znáte ten, to je velice starý takový žertík, jak v Texasu na jednu malou poštu přišel Scott. Nevím, jak se tam vzal, kde se tam vzal Scott, ale přišel na tu poštu a chtěl podat telegram a hlavně ho zajímalo, co to stojí. Tak ten úředník mu řekl, že každé slovo, to je asi všude na světě, tak každé slovo stojí tolik a tolik a podpis, tedy jméno, že je zdarma. A ten Scott povídá, vám se to možná bude zdát komické, ale já jsem původem Indián z kmene Siouxů, a jmenuju se Přijedu v pátek ráno. To jste neznala? Dana Svobodová nám zaspívá, já bych ještě chtěl říci, že k té poště máte blízko taky proto, poněvadž maminka pracuje jako poštovní doručovatelka. A dokonce prý to velice baví. Zaspíváte nám samozřejmě taky moravskou slováckou písničku. Před našimi v zahrádečce. Zpívá Dana Svobodová. Před naším je v zahrádečce malá lavička. Na ní sedí uplakaná moja porota už rozhodla a Dana Svobodová dostává 4 a 4 je 8 a 5 je 13 a 4 je 17 a 4 21 bod. A další dívka u mikrofonu, poslední členka tohoto druhého družstva. Vítám tě. Dobrý večer. Stanislava Svobodová. Jak ti doma říkají, Slávko? Staňko. Staňko. To je skoro hezčí, viď? Staňka. Staňka Svobodová chodí do které třídy? Do osmé. Do osmé třídy. Co patří k tvým zálibám, kromě zpěvu? Samozřejmě zpívá celá rodina u vás, to už jsme se přesvědčili. Háčkování, pletení. Háčkování, pletení, ruční práce. Ano. A čím chceš být? Chtěla bych jít na švadlenu. Na švadlenu, učit se švadlenu. A trošku si zaváhala. Myslím, že to nemáš ještě úplně jasné, taky máš ještě čas, ne? Váháš, jako Pavel Turek, malý, který tady říkal, že by chtěl být kuchařem, tak jak jsem slyšel, taky váhal dlouho. Ten má ještě víc času než ty, ale váhal, chtěl být lékařem původně, jenomže pak si všiml, snad to viděl v televizi nebo co, že si lékaři pořád mejou ruce, víš? Tak se rozhodl spíš tedy
že bude kuchařem. Tak Švadlenko budoucí, ty nám zaspíváš samozřejmě taky asi slováckou písničku. Mamko, moja mamko. Mamko, moja mamko, zpívá Staňka Svobodová. Mamko, moja mamko, já se bojím v noci, chodí na mě ťuká sousedovi chlapci. Oni na mě ťuká a ťukají, pokoja mě nedají. Oni na mě ťuká a ťukají, pokoja mě nedají. A dcerečko, dcero, dám ti dobrou radu, dáme si postýlky do jednoho řadu, potom můžeš klidně spát a spát nemusíš za chlapců bát. Potom můžeš klidně spát a spát nemusíš za chlapců bát. Moja postelenka, moja postelenka, čistá režná slama. A já nebožátko, a já nebožátko, lehám na ní sama. Sama si ju stelu, sama si aj lehnu. Na tebě šohajku, na tebě šohajku, nikdy nezabudnu. Po zpěvu Stanislavy Svobodové se porota opět jednou shodla a dává 5×4, to je 20 bodů. A u mikrofonu máme Jitku Molavcovou, patronku. Jak jste spokojená s výkonem svého družstva? Já jsem moc spokojená, já jsem taky držela palce. Ano, a povzbuzovala taky samozřejmě. A trošku poradila. Máte vůbec ráda tyhle ty slovácké písničky? Moc je mám ráda. A víte, co je mi strašně sympatický? Ano? Že na moravském Slovácku jsou nejen pěkné písničky, ale právě dobré vínečko. No tak počkejte, tak vínečko. Samozřejmě, abychom to přivedli na správnou míru, jednou za čas, takhle o Vánocích, že ano? Aby potom si někdo nemyslel, že snad pijete víno už po ránu nebo tak, víte? Vypijete střik stejně, že? Většinou. Co nám zaspíváte, Jitko, jako patronka? Já vám zaspívám písničku s názvem Poslal si mě pan Beránek pro pivo. To je zajímavý název. Vy o vínu a pan Beránek pro pivo. Je to písnička z mého novějšího repertoáru. Ano. Víte, já jsem jako začínala jako celkem jako vážná, seriózní. Jako ano. Tedy zpěvačka. Ano, přímo. Jo. Ale jak tak ten čas plynul, tak oni vám mě v divadle jaksi prokoukli a začali mě nabízet, jak bych to řekla, jako veselejší role, jo? Ano. No veselejší, tam to řeknu na rovinu. Já tam v poslední době hraju cvoky. Cvoky? To je... Opravdu, to myslím, přeháníte. Ne, opravdu, co cvok to Molavcová? Co cvok to Molavcová? Já myslím, ale že počkejte, přeháníte, Jitko. Já jsem se v těch rolích úplně našla. No, já bych to řekl jinak, víte, Jitko, já bych to řekl jinak. Já bych řekl, vy jste prostě cvok. Tedy, ovšem já to myslím, já to říkám jako zkratku. Vy jste citlivá, veselá, okouzlující kůstka.
pan Beránek pro pivo, dudlijá ty litý. Já jsem ale nesla čvánek na křivo, dudlijá ty litý. Polovina piva cestou vytekla, pan Beránek řekl, že přijdu do pekla. Hajdy, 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 hau. Prohlásil vesele, dudlijá ty litý. Je to ale dneska hezká neděle, dudlijá ty litý. Já mu totiž za to pivo vylitý, zpívám tady dudlijá ty litý. Hajdy, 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 hou. Nezloví se, nekleje a nejančí, dudlijá ty litý. Pije zbytek piva v bytě pod kroví, až dopije, pošle si mě pro nový. Hajdy, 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 hou. A takhle to chodí pořád dokola, dudlijá ty litý. Tu jakmile pan Beránek zavolá, dudlijá ty litý. A zatímco v lese rostou jahody, já obrážím se čvánečkem hospody. Hajdy, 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 hou. Tak jsme slyšeli, jak si pan Beránek posílá Jitku Molavcovou pro pivo. Děkuji jí za písničku a děkuji i asistence, která mi dala součet bodů druhého soutěžního družstva. A je to 85 bodů. Samozřejmě všichni víte, že naše soutěž nekončí, protože na scénu přijde za okamžik třetí rodinné soutěžní družstvo. Je to tentokrát družstvo z Plzně, družstvo rodiny Vítových a Božilovových, které přivede na scénu zpěvák Jiří Helekal. Před kamerami stojí Valentin Božilov. Jeho dědeček Josef Vít. Valentinova maminka Eva Božilovová. A Valentinova sestřička Lenka Božilovová. Valentin bude začínat, prosím, posaďte se. Stoleček číslo 3 na vás čeká. Jirka Helekal upraví mikrofon. Přímo profesionálně, výborně, děkuju. A já vítám tedy ještě jednou Valentina Božilova. Dobrý večer. Máš krásný opasek. To je skutečně krásná přeska, taky kde jsi to sehnal? V Prioru, v Plzni. V Plzni, v Prioru. Vidíš to. Valentin Božilov je žákem které třídy? Osmé třídy. Osmé třídy. Učí se dobře, prý tě zajímají hlavně počty, jsem slyšel, je to tak? Ne. Ne? A co tě tedy ve škole zajímá? Občanská nauka. Občanská nauka. To je hezké. A Valentin, kromě toho, že tedy se dobře učí, skutečně to mám ověřené, přímo v Plzni. Kde tam bydlíš v Plzni? Na Borech, přesně v Adélově ulici. Adélově ulici. Tak kromě toho je taky náruživý sportovec, viď? Hraješ co? Stolní tenis a házenou. A ping-pong si říkal taky.
To je vlastně stolní tenis. Nepovídej, vážně? A hraješ na nějaký hudební nástroj? Ano, chodím do hudební školy na flétnu. To jsi dobře vybral, flétna. To je velice skladný nástroj. To se vejde do každého bytu. I do přeplněné tramvaje, do autobusu. Ne, jak tě napadla flétna? Jak jsi přišel k flétně? No tak zaujala mi skladba El Condor Pasa, peruánská. Ano. Ta se dobře hraje na flétnu. Aha, takže jsi začal peruánskou lidovou a skončíš u Bacha. To je možné. Valentin Božilov nám zaspívá písničku. Nákladák z repertoáru Petry Černocké. Takže já jsem tady úplně zbytečný, zpívá Valentin Božilov. Měl v ramenou víc, než se zdá, a v očích místa vzdálená, jak noční stín svůj trailer hnal na plný plyn, stále dál a dál, znal mý lední a týdny mil stokrát zdál. Pevný stisk musel mít svůj denní risk, měl prostě rád jako nebe pták svůj řvoucí dům, šedý nákladák, uměl se smát, kdy vítr zmá očí žár a úsměv krást, chtěl se hnát a být jen tím, čím chlap je rád, když je pánem svým, čím chlap je rád, když je pánem. Valentin Božilov získává 4 a 5, 9 a 5, 14 a 4, 18 a 4, 22 bodů za ten náklad. A po té nejmladší generaci máme u mikrofonu zástupce generace, no tak řekněme o něco starší, Josef Vít. Josef Vít, ano. Josef Vít, jak vám říkají doma? Josef taky. Josef, no to je samozřejmě. Pepo, ještě. Pepo, co? Tak ještě. A jak se to dá. Ano, ano, ano. Josef Vít je narozen v roce, já dám hádanku divákům, letopočet soudruha Víta obsahuje 3 jedničky, a teď ať hádají schválně, ne? Kolik vám je? Soudruh Vít je zámečník, věrný, vždycky škodovce plzeňské, jak jinak. Ano, 40 let. Samozřejmě, 40 let, to je krásné. Samozřejmě v důchodu, ale pracujete pořád, víte, brigádně ve škodovce práce samozřejmě. Práce se mi líbí, jsem si věří, když jste tam. A pracujete tam zřejmě s mladými, s mladou partou? Ano, s mladými pracuji. Musí nastupovat mladí, když ty starý odchází, tak jistě, ale taky jak, musím jednou odejít. Ale je výborné, když ti staří ještě můžou, jak se říká, píchnout. No, to víte, že jsou se mnou spokojení. Takže a si s nimi rozumíte. Ano, dětku sem, dětku tam. Ale oni vám říkají dětku? No, no ne. Jak pak můžou starýmu člověku říkat, prosím vás. No, ale vy vůbec nevypadáte jako dědek, nezlobte se. No, to už je tak v tom spole, v tom kolektivu, víte. Tak. Jo. A co nám zaspíváte? Na břehu Blanice. Ne, na břehu Blanice? Ano. Tak jako západoček, budete zpívat písničku o Blanici.
No, já tam nemám, tam není daleko přece do toho. No, to je pravda. Já jsem z Blovic pocházím a do, protivínský pivo jsem pil. Bylo to je dobrý. Tedy, to je u Plzeňáka co říct. To je co říct. No jo, ale to už je dávno. To už je dávno. Já jsem tam bydlel ještě v těch Blovicích, tam se pozval. Tak zlomte vás, Josef Víc zpívá Na břehu Blanice. Na břehu Blanice. Blanice, stojí maletice, vesnička má milená. Na břehu Blanice, stojí maletice, vesnička má milená. Cesta proti vínu, ale trvá hodinu. Kromčama je sázená. Já jsem se zrodil, 8 let jsem chodil a do míšence do školy. Tam já jsem se zrodil, 8 let jsem chodil do míšence do školy. Pryč jsou mladá léta a ty vnešlepa srdce na tím zavolí. Na břehu Blanice zpíval Josef Vít. 4 a 4 je 8 a 5 je 13. 18, 22 body. Srdečně vítám Evu Božilovovou. Dobrý večer. Soudružka Božilovová pracuje rovněž ve Škodovce. Ano. Dokonce taky jste byla vždycky věrná Škodovce, jak jsem slyšel. Už tam pracuji 18 let. Taky. 18 let, takže se tam začínala zřejmě hned, jak jste vyšla školu. Ano, rovnou ze školy jsem tam nastoupila. Co tam děláte? Pracuji jako referentka péče o pracující v závodě výstavba jaderných elektráren. A pečujete dobře o pracující? Doufám, že jsou se mnou spokojeni. Prosím vás, mě trošku mate, vy máte jméno, které není české. To je Božilovova. Také slovanské jméno, ano. Je to, no, bulharské to jméno. Ano. Manžel je Bulhar. A tak, ano. Vy jste si vyjela do Bulharska na rekreaci. Ne, spíš manžel se vyjel sem. A... Z Bulharska sem. Ale ne na rekreaci, ne, asi. Na práci, na, na specializaci, práci. Ano. A to se mu stalo osudným, abych tak řekl, že jak ano. Jak je vidět, tak ano. Ano. Máte velice krásné děti, na kterých je taky vidět, že mají tatínka od někud odjinut než ze západních Čech. Jsou celé po něm, ano. Soudružko Božilovová, co nám zaspíváte vy? Zaspívám vám písničku U kláštera stojí kámen. Prosím. Kláštera stojí kámen, má panenka sedí na něm. Kláštera stojí kámen, má panenka sedí na něm. Hola ho, šipote sem, já už v klášteře nejsem. Hola
zpívala Eva Božilová, píseň, abych tak řekl, píseň Zběhnu vší je ptišky. A porota jí dává 4x4 je 16 a 3 19 bodů plných. Poslední členkou třetího družstva je Lenka Božilová. Já tě vítám, Lenko, podáš mi ruku? Podej mi obě. Lenka Božilová má 6 let, viď? Vy jste mi přidal o jeden víc. Jo? No, tobě je 5, tak promiň, já se omlouvám. Já se omlouvám, tedy 5letá Lenka. Co bych o tobě pověděl divákům? Velice ráda jí, viď? Ano. Ano. Chodí do školky? Ano. Líbí se ti ve školce? Ano. Kolik ti tam dají knedlíku? 2. 2. A kolik si necháš přidat? 1. 1. A když ti to hodně chutná? Tak si přidám 2. Tady máš vlas, víš, aby si nešilhal, já ti ho dám takhle stranou. Poslyš, Lenko, a jezdíš do Bulharska, ne? Máš tam asi taky babičku, ne? Ano. V Bulharsku. A domluvíš se s ní? Ne. Nedomluvíš? A co tě baví? Hrát na piano. Hrát na piano? Ano. No, v 5 letech. A učíš se na piano? Učím. Jo? Ano. A co hraješ takhle nejradši? Psí tanec. Prosím? Psí tanec. Psí tanec. Psí tanec. A znáš noty? Neznám. Neznáš? Tak to věřím, že to je psí tanec tedy. Tady ano. Prosím? Tady ano. To tedy ano. Co nám zaspíváš, Lenko? Znám jeden krásný zámek. Nedaleko? Jičina. Lenka Božilová. Zámkem žil ovčáček, ten měl
Veronika Božilová získala 5 a 4 je 9 a 5 je 14 a 5 je 19 a 4 23 body. Blahopřeji. Mám tu dopis, který je adresován rodině Božilovových, která právě skončila soutěž. Milá rodinko, spolunájemníci z domu Adélovy ulice číslo 6, vám blahopřeji k účasti v soutěži, zpívá celá rodina. Přejeme vám, zlomte vás, podepsána domovní důvěrnice Protivinská Jiřina. Já jsem vám ten dopis nedal dřív, abych vás třeba citově nerozrušil. Taky domovní důvěrnice, já jsem si říkal, je to důvěrný, pak jsem si řekl, to ne, to můžu přečíst veřejně, ale mě na tom dopise těší velice jedna věc, že totiž soudružka Protivinská píše, že vám blahopřeje k účasti v soutěži. Víte, a já si myslím, že to je naprosto správné pochopení celé naší soutěže, nejen jejich principů, ale i toho, jak probíhá, protože každé rodinné družstvo, které se v tomto programu objeví, které tady vystupuje, je vlastně už finalistou. Finalistou, čili to blahopřání i přání zlomte vás, prosím vás, dejte dál, patří rodině Božilovových. A samozřejmě, že u mikrofonu, který je nezvykle vysoko, je patron tohoto třetího družstva Jiří Helekal. Dobrý večer, Jiří. Vy jste se, jak vidím, vyzbrojil i hudebním nástrojem. To jsou housle, jestli se nemýlím, že? Jsou to housle samozřejmě a chtěl bych publikum upozornit na to, že pokud z tohoto nástroje uslyšejí falešný tóny, tak je to způsobeno zaprvé tím, že je na ně hráno stylem karate, za druhý, že publikum v tom případě, že z toho budou falešný tóny, tak špatně slyší. Děkuji. Ano, já bych ovšem nepodceňoval naše diváky ani publikum. Pokud uslyší tedy falešné tóny, děkuji asistence, pokud uslyší falešné tóny, je to způsobeno tím, že Jiří Helekal používá zcela nového progresivního stylu hry na housle. Malíková hrana. Stylu karate. Stylu karate. No, vzhledem k tomu, že karate neovládám, tak radši odejdu ještě, kdybyste nám řekl, jaká píseň to bude. Ta píseň se jmenuje Tulákův návrat a složil je Jiří Pichrt. A já vám na oplátku řeknu, že vaše soutěžní družstvo získalo 86 bodů. A teď. A teď se puste jednak do té písně a jednak do toho karate. Jiří Helekal. Snad víš, že pravdu mám, když já ti zaspívám, že smutek zaháním hned s prvním svítáním a nechci zůstat sám. Vracím se z dlouhejch cest a bulváru mnoha měst, však jenom jedno město znám, kde necítím se sám, vracím se zpátky k vám. Každý člověk, byť i smělý, cítí se snad osamělý, když nemůže s přáteli být. Potom každá chvilka pouhá, zdá se strašně, strašně dlouhá, nezbývá než o domově snít. Smělý cítí se snad osamělý, když nemůže s přáteli být. Potom každá chvilka pouhá, zdá se strašně, strašně dlouhá, nezbývá než o domově snít. Jistě máš jen louku svou, pod modrou oblohou, kam s kluky chodíš hrát, té neměl bys se vzdát. Tam chmury nemohou, tam chmury nemohou. Da, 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 da.
Děkuji Jiřímu Helekalovi za hezkou písničku. A teď jistě všichni napjatě očekáváte výsledky, pokud jste si sami nedělali pořadí, výsledky dnešního 10. večera soutěžního seriálu Zpívá celá rodina. Rád bych řekl úvodem, že dnešní soutěž byla skutečně vzácně vyrovnaná. Snad nejvyrovnanější ze všech v historii tohoto pořadu. Myslím si, že každé dnešní družstvo, kdyby soutěžilo ve večeru trochu slaběji obsazeném, tak by získali všechna tři, by získala tři ceny. Ovšem hra je hra, rozhoduje počet bodů a ten rozhodl dneska takto. Na třetím místě s počtem 85 bodů se umístilo rodinné družstvo číslo 2, družstvo rodiny Svobodových z Kobylí na Moravě. Patroni odevzdali tomuto družstvu pěkné dárky a upomínkové předměty, ale i věci velmi praktické ceny, které věnovali pracující energovodu Národního podniku Praha a dolu Nosek v Tuchlovicích. Samozřejmě kromě toho dostává toto družstvo jako každé zvukový záznam svého dnešního vystoupení a odznaky soutěže Zpívá celá rodina. Blahopřeju. Na druhém místě s počtem 86 bodů, vážení přátelé, to je o jeden jediný bod. Tedy s počtem 86 bodů se na druhém místě umístilo družstvo číslo 3, družstvo rodiny Božilovových s dědečkem Vítem z Plzně. Rovněž toto družstvo dostalo hezké věci od pracujících energovodu a dolu Nosek a malá Lenka, taky něco pro štěstí nějakého panáka. Líbí se ti? Sláva. Vážení milí přátelé, prosím vítězné družstvo, aby se dostavilo na scénu. Je to družstvo rodiny Turkových s babičkou Landovou, které získalo 89 bodů. Jana Matisová odevzdala ceny Československé televize, televizor značky Schillerlis a dva rozhlasové přijímače, jeden pro babičku Landovou a jeden pro ženicha Václava. Dovolte, abych se rozloučil za vás za všechny s vítězným družstvem 10. večera. Ještě vám zopakuji jejich jména: Pavel Turek, Václav Turek, Romana Landová, Romana Turková. Dovolte, abych jistě za všechny diváky blahopřál, popřál vám hodně úspěchů v práci i v životě, hodně zdraví a hodně radosti z toho muzicírování a z toho zpívání. No a abych se těšil s vámi na shledanou. Tím končí, milí přátelé, 10. večer soutěžního seriálu Zpívá celá rodina. Doufám, že jste se dobře bavili, že vás potěšili další amatérští zpěváci svou láskou ke zpěvu i svým dnešním výkonem. Rád bych poděkoval naší odborné porotě za posuzování, velmi objektivní a myslím, že spravedlivé, orchestru Václava Hybše i našemu dnešnímu publiku za pozornost, za povzbuzení. No a pokud je o vás, vážení milí přátelé u televizoru, věřím a doufám, že až načneme druhou desítku pořadů Zpívá celá rodina, že budete přitom. Naschledanou.